Ahoj, čili žrouti a ostatní gurmáni. Teď mám speciální pozvánku pro vás za pár dnů, to znamená v sobotu 22. srpna samozřejmě, bude v Hradci Měchovský chili festival. Wow, bude tam i pivo, bude tam všechno možný. Přijde si tam každý na svý, jak nečili žrout, tak čili žrout, abstinenti i pijani, prostě všecko, bude to úžasný. A navíc bude úplně nová soutěž. Jo, prostě nový druh soutěže, která nebude jen tak obyčejný házení papriček do huby, ale bude to zážitková jízda, totální zážitková jízda, která hlavní cíl této zážitkové jízdy bude Král Mechova. Bude to ve 3 etapách, po 5 kolech. První etapa bude panovská jízda, když to přežijou, půjdou do druhé etapy, to bude rytířská jízda, tam už budou pasováni na rytíře, ve 3. etapě už to je velmistrovská jízda, bude to pasovaný na velmistry a ti, kdo to přežijou, tak se v posledním 16. kole utkají o trůn krále Mechova. To bude jízda, to bude masakr, to musíte vidět, to chcete vidět. Já vás zvu a těším se na vás. Čau, čau, čau!